Dobrý den, začíná Connected, pořád o počítačích, internetu a mobilních technologiích. Tentokrát s prezidentem České ICT Unie. A já už ve studiu vítám Svatoslava Nováka, prezidenta ICT Unie. Vítejte v Connected. Dobrý den. Ještě na úvod, hodně lidí ICT Unie nezná. Vy jste takový tí, taková ta šedá eminence na pozadí, co se snaží prosazovat zájmy IT průmyslu. Uh, Popište nám v krátkosti, co, co jste, jaký máte, jakou máte moc a co dokážete. Tak ICT Unie na první pohled je mladá organizace, mimo jiné tady, nevím, jestli to bude vidět, je logo její a, a vlastně jak, jak vypadá. Vznikla před třemi lety, ale vznikla vlastně ze dvou velmi významných subjektů, které už fungovaly na českém trhu asi 10 let. Jednalo se o spis Združení pro informační společnost a APVTS, v podstatě asociace telekomunikačních operátorů. No a přišel čas, kdy jsme si řekli, že je potřeba tohle zintegrovat, protože to není jenom o čistém IT nebo o čistých telekomunikacích, ale celá problematika se označuje pod zkrátkou ICT, informační a komunikační technologie. Takže z toho ICT Unie. Mm -hmm. Má přes 80 členů, asi to se mění každým měsícem, protože členové přicházejí, odcházejí, zejména přicházejí, teda musím říct. A je ta sešlost těch společností, ta, jej, ta, jejich účast, to jejich členství je od vlastně největších firem, které nadnárodních firem které působí, které působí, po celém světě, až po malé firmy, české firmy v oblasti IT nebo výrobci telekomunikačních zařízení, jak, český, jak, čeští výrobci, tak i samozřejmě zase velcí zahraniční výrobci, pak telekomunikační operátoři, dá se říct skoro všichni, kromě myslím jednoho menšího. A potom jsou tam i specializované firmy, které jsou třeba i advokátní kanceláři tam, která se zabývá naší a problematikou. To, a, a co je konkrétně tedy vaší úlohou? Tak a vlastně našim, naší úlohou je e, to, aby jsme prosazovali ICT e, pragmatickým, reálným, přirozeným způsobem e, vlastně ve všech o, bych řekl odvětvích lidského života. Dá se tedy Dá nazvat, se že ICT Unii je spolek m, m, lobbystů v pozitivním slova smyslu, kteří mají vytvářet podmínky pro to, aby, aby technologické firmy mohly uspět, mohly Pokud podnikat. tam použijete to slovo Lobbysty, tak to musíte použít samozřejmě pro úplně všechny združení a asociace, hmm. protože samozřejmě je to zájmové združení. To znamená, ten zájem je. Prosazovat, propagovat, informovat o informačních a komunikačních technologiích. A samozřejmě ten tím největším naším cílem nebo zákazníkem v je samozřejmě stát a hmm. státní zpráva, veřejná zpráva, samozpráva. No a potom samozřejmě všechny i oblast, i oblast komerční. Velká část naší činnosti se objevuje také v regulační části telekomunikací, protože to je další tak takové velké odvětví a hodně práce. Dobře. Vy k tomu se určitě dostanete, jak dostaneme, jak se, jak se snažíte ovlivňovat českou legislativu v, v rámci technologií. Nicméně, Tady se pořád mluví, mluvíte o tom vy i mnozí příznivci nebo zástupci technologických firm, o tom, že je potřeba budovat nějakou informační ekonomiku založenou právě na IT, na telekomunikacích, protože to má zvýšit konkurenceschopnost a sílu ekonomiky česká potažmo Evropské unie. Vznikají tady různé programy. Jak konkrétně může IT telekomunikace zvýšit konkurenceschopnost nebo sílu ekonomiky. Proč to samé nemůžou dělat auta nebo strojírenství? Tak já si myslím, že to není jenom o ICT, co se týká konkurenceschopnosti, ale je to o celém průřezu všech činností lidského života. To znamená, já bych ty auta, stroje nevýjímal z toho. Ale ICT, informační a komunikační technologie, není otázkou České republiky. To myslím si, že my se naopak díváme směrem ven. Díváme se na ty nej, nejprogresivnější země světa, které v oblasti ICT ty třeba, na, na které postavili svůj, svůj průmysl, jsou jedničky, a nechci tady mluvit o Japonsku, Jižní Korea, eh, Spojené státy, nakonec i ta Čína, která vlastně se dere dopředu eh, Opravdu, ICT je vlastně velmi mladý průmysl, pokud ho mohu nazvat průmyslem, protože ICT jako průmysl nebyl ještě nikdy nazván, tak to nazýváme my v České republice, tedy jako pokud mluvíme o České republice. A e, informační technologie, nebo tedy pokud využijeme IT, software a podobné aplikace a tak dále, je jasné, že jsou to činnosti nebo jsou to produkty, které zefektivňují jakýkoli jakoukoliv činnost, lidskou činnost, když se náplikuje takový software tak a dokončí se a uplatní se všechno kolem a udělají se všechny procesy, jak se mají, tak to znamená tím pádem třeba i některé negativní procesy pro třeba lidi, že se pro uvolní, propustí se lidi, zaměstnanci, úředníci, tak samozřejmě, když ten systém je funkční a funguje, tak s efektivní významně jakoukoliv činnost od státního podniku nebo od státní sféry, od, stát, od úřadu až po uh, s, firmy soukromého typu, výrob, výrobci a tak dále, to nakonec víme. A tímto způsobem vlastně se obecně přes, celou tu, přes celý ten průmysl nebo přes, celou, přes celé hospodaření České republiky dostáváme ke konkurenceschopnosti. Kdyby tyhle věci se nedělaly, tak v podstatě ta efektivita, těch podniků, státu, veřejné zprávy nemůže jít významným způsobem dál. Samozřejmě mohou propouštět, zbaví se agenda podobně, ale to je všechno. Ale tu efektivitu a posun dál, no, ta už nemůže být nastolena. A já znám v podstatě dva způsoby, jak e, vlastně konkurence za efektivitu zajistit. Buď to tím, že nastavím tak vynikající procesy, že budu lepší než všichni ostatní. K tomu se váže i to pro co nejmenší náklady, třeba na personál. A za druhé jsou to systémy z oblasti ICT. Mm. Nevím, jestli mě někdo řekne další. To nevíme. Každopádně. Česko v ICT a v technologiích na tom údajně podle několika různých průzkumů nezávislých na sobě není zrovna nejlíp. Podle průzkumu Evropské komise jsme například na 33. místě z 59 měřených zemí, což tak někde v půlce, což ještě jde. Ale třeba Světové ekonomické fórum IMD a další říkají, že nejsme ani v průměru, že jsme pod hmm, průměrem. Hmm. A čím je to způsobené? Tak ten trend je bohužel v posledních, bych řekl, takových, Pěti, osmi, pěti letech nebo šesti letech vlastně degradující, to znamená, že se propadáme v těch žebřících, kde jsme ještě třeba začátkem před deseti lety byli v mnohem, na mnohem zajímavějším místě, tak se vlastně propadáme a je to samozřejmě ne tím, že by se tady jako nic nedělalo nebo něco dělalo až příliš špatně, ale je to i tím, že nás předohání ti další, hmm. to znamená, to je ta oblast konkurenceschopnosti Té mezinárodní konkurenceschopnosti. To znamená, Česká republika pravděpodobně ne, ne, nemůže udržet, ne, neumí udržet trendy, ty správné trendy, biznisové, hospodářské, v porovnání s dalšími zemi a propadají se. Mm -hmm. Tím pádem se musí asi nastavit nějaká. Nějaké opatření nebo vůbec si je potřeba uvědomit, na co postavit hospodářství této země a kam směrovat a jak zase se dostat do těch vyšších pater. To znamená, ten cíl by měl být úplně jednoduchý a nemělo by se dělat nějaké velké. Ano, ano, ostatně, ale tady nějaké analýzy, nějaké strategie vznikají. Národní program, reform, teďka nová verze digitálního Česka. To jsou dokumenty vládní, které říkají, tudy bychom měli jít, tady bychom měli dělat tohle. Aby aby jsme měli rychlejší internet, aby, aby jsme mohli využívat technologie. Nicméně se nezdá, že by to k něčemu bylo. Ten papír prostě leží na stole a nikdo, nikdo ho neaplikuje do praxe. Tak máte pravdu, protože samozřejmě, ne, pokud ještě nebudeme mluvit o tom internetu a o těchto věcech, tak já si zamýšlím i nad dalšími různými institucemi nebo týmy, které se vlastně etablovaly, jako je Rada vlády pro. Nerv v podstatě, že? Který určitě vyprodukoval spoustu asi taky materiálu, co dělat, nedělat a kterým směrem se ubírat. Mnoho, podle mého názoru, institucí, vysokých škol dávalo různé návrhy a podobně. Je to pravděpodobně tím, že buď to ty vlády neslyší na tyhle věci a nechají si případně udělat tyhle analýzy jenom, jenom jako aby mohli říkat, ano, my se snažíme opravdu. A pak ta vlastní realita je úplně jiná, neumí zavelet pravděpodobně těm svým týmům, vládním, státním, aby docílili těch cílů, které se, ke kterým se dokonce i ty vlády občas zavážou, schválí nějaký dokument. A pak se vlastně nic neděje. A to si myslím, že je to nejhorší. A také samozřejmě logicky střídání vlád, střídání úředníků a střídání i úředníků těch významných, těch pracovitých, které jsou většinou až pod úrovní ministrů, případně náměstku a tak dál, kteří vlastně připravovali tyhle dokumenty, připravili jejich, připravovali jejich realizace, no a pak jsou třeba odvolání, zmiznou a, a ten další, aby se ukázal, tak zase začne připravovat možná něco, něco, podobného. Je to, to by byla zajímavá analýza proč se nedaří tedy si naplňovat všechny strategie, kterých se tedy si poslední dobou připravuje mnoho. A... No. Třeba uskupení Restart nezávislé tvrdí, že je potřeba, aby tyto strategie, jako je třeba digitální Česko, byly meziresortní, to znamená, aby se všechny ministerstva, všechny státní orgány, na tom shodli a skutečně to aplikovali. Vy ostatně ve své kritice digitální česka tvrdíte, že to, že ten plán bude naplňovat, je důležité, jako to stěžení, bez toho nemá vůbec tyto papíry publikovat ani sepisovat. No a my jsme v podstatě už věděli, že to je asi nejkritičtější moment. Uh, už toho digitálního Česka, toho prvního za pana ministra Kocourka, který se připravoval. Ten dokument byl připravený za naší pomoci, za naší, řekl bych, velmi aktivní pomoci, kdy se nejdříve komunikovalo poměrně hodně na té odborné úrovni, co dostat do digitálního Česka, do toho prvního, který se více zabýval opravdu internetem, zabýval se infrastrukturou. Nic moc víc, ne. Jo. A, ale i ty body, které se tam dali a které v podstatě se dali a schválili se vládou, i opatření, tak ve svém důsledku už v dalších krocích se nenaplňovaly naplnili se některé věci kolem digitálního, digitálního vysílání televizního, tam si myslím, že ten úkol byl splněn na 100%, ale to byl jenom jeden z těch, i když velký úkol, probíhal asi několik let, ale v tom digitálním Česku jedna vlastně už bylo spíše to dokončení tady toho projektu. Pak tam byly další některé věci asi, co se týkalo frekvenci a podobně, to se nějakým způsobem naplňuje. Otázka v jaké časové ose, jestli se plní ten, ty termíny a podobně, ale jinak ve svém důsledku se neplnili ty úkoly, a nepl, ale hlavně tam byly věci, které nežádaly žádné peníze, nežádaly žádné dotace, jenom čistě odstraňování bariér, které brání většímu, rychlejšímu rozvoji třeba výstavby sítí, s myslím sítí pro rychlý internet, optických sítí a podobně, protože všechny věci, které se týkají jakékoliv výstavby, jako cenově jdou nahoru, to znamená zábory půdy, různé plánování, zejména v municipalitách, v obecních částech, ty ceny jdou nahoru, věcná břebena, vysoké ceny, všechno. Tam, kdyby se udělala nějaká regulace, kdyby se ty věci snížily, a to bylo v tom digitálním Česku, a za tohle odpovídá třeba Ministerstvo pro místní rozvoj, ale které vlastně udělalo, vlastně neudělalo pravděpodobně nic. Nevím, kde je ta vina, jestli prostě tím tlakem třeba ministra, který je v průmyslu, to mělo, no. Dá se tedy říci, že českou současnou vládu prostě tyto, tyto problematika prostě nezajímá? Vypadá to, že asi ne. Já se trošku obávám toho, že prostě strategie, protože jsou dány Evropskou komisí, že se mají připravit na základě třeba nějakých vyšších dokumentů, právě těch evropských, jako je digitální agenda 2020, která má jakousi kostru, strukturu, co by vlastně země měly dělat. Dobře víme, že z, evropské, z evropských dostáváme z Evropy dotace, z evropských fondů. Ty jsme nedostávali, pokud by nebyla, nebyla vypracována strategie, nebyla by vypracovány tematické okruhy, do kterých se má peníze z dotací dostávat. Tohle se všechno v podstatě administrativně splní a už jako nikoho moc nezajímá, jestli, hmm. jestli se to už splní reálně. To znamená, ten ministr, který vlastně dělá nebo připravuje digitální Česko, ať jedna nebo dva, nebo přebírá tu štafetu toho digitálního Česka, musí být natolik silný, případně i s panem premiérem, aby jednoznačně poručili těm ostatním, kteří tam mají tom, ty úkoly, tom nemůže být řeč, a, ale aby je plnili a tam, tam to prostě asi nefunguje. Zajímá to vládu nebo to vládu nezajímá? Podle? stanovenská ICT Unie vašich členů? V současné době nebo za poslední rok si myslíme, že to vládu moc nezajímá, protože temu nedává žádnou prioritu. Možná se bojí díky určitým i nepovedeným projektům třeba v IT a tak dále. Ale myslím si doufám, že, že pan ministr Kuba, který vlastně teď má na starosti řízení ministerstva průmyslu a obchodu, tím, že vydává teda digitální Česko 2, verze 2.0, to znamená rozšířil ten materiál, je mnohem komplexnější, pokrývající opravu nejen ten internet a infrastrukturu, tak věřím tomu, že tedy se za to, za to dá a že bude bojovat, aby ten dokument nejen byl přijat, ale aby byl naplňován. Jak vám velkou roli v tomto všem hraje korupce? Protože není pravda, že by do českého ICT, do budování té infrastruktury a všeho šlo málo peněz. Ku příkladu IZIP nastal 2 miliardy korun, ale kde ty peníze jsou a kde je ten projekt? Takže jak velkou roli v tom hraje korupce? Uh, jak tam velká prostředky. korupce, to není asi pravděpodobně dotaz na mě, to bychom hmm. se museli zeptat přes policii, nebo ti, kteří tyhle věci vyšetřují, aby uh, určili, kde, kde ty peníze jsou, nebo kde šly nějaké peníze bokem, nebo jakým způsobem mohl, vůbec mohly jít. Ale já bych chtěl říct jednu věc, že většina těch projektů i těch vzovkách Pruserových má vždycky dobrou myšlenku a ten cíl, to vytýčení proč to chceme dělat a kam to chce, má to zpět, je v podstatě vždycky velmi dobré, dobrá myšlenka a z hlediska dlouhodobého je efektivní a tak dále. To znamená, že jestliže, já nevím, prostě kartu zdravotního pojištění nebo prostě zdravotní kartu mé osoby, bych si přál, ale aby byla funkční, aby prostě, když se něco přihodí, aby automaticky doktoři věděli, že si najdou mě, kde jsem, nebo pod, za samozřejmě pod maximální osobní ochranou a věděli, že nemusím čekat na nějaké vzorky krve a tak dále, ale mohli by okamžitě na mě po, po nějaké haváry no, nedávat. Jo, jsou prostě. Pěkné, ale, tak kde, ale kde, tady, kde, kde se e, to opravdu já vám na to neodpovím, nebo za co se to upra utratilo a podobně. To by bylo dobré si pozvat nějaké hosty, kteří byli v tom přímo zainteresováni, aby to tady řekli. Sledujete pořád Konekty, tentokrát s prezidentem ICT Unie. Dobře, tak teď je tady papír digitální Česko 2.0. Vychází z papíru, které Evropa 2020, které prosazuje Evropská unie, aby ta Evropská unie prostě takhle vzletla díky technologiím předohnala a, spojené státy. Předohnala spojené státy a vůbec všechny. A tom papíru jsou určitě zajímavé věci. Mě tam třeba zaujalo to, že se má přestat s kriminalizací mládeže, která šíří VARES nebo nějaký nelegální obsah, že se nemají zavírat studentíci, kteří nazdíli nějaký film a tak dále. Má se vytvářet legislativa, která umožní šíření digitálního obsahu, jako jsou filmy, hudba, elektronické knihy a tak dále, prostě, aby se mohl přejít Netflix do Evropské unie a neřešil 27 různých zákonů, ale mm -hmm. jenom jeden. Vypadá to, vypadá to pěkně, ten papír, pokud se naplní. Co, co na ní říkáte vy? Měli jste k tomu asi 11 připomínek? Těch připomínek bylo mnohem víc mluvíte zrovna o 11 bodech, které byly je, za, zakomponovány snad do prvního nebo druhého usnesení. Tam se jednalo o to, že my jsme ten dokument dostali vlastně hned po prázdninách, kdy se připravila nějaká verze první poměrně ve velkém utajení na Ministerstvu průmyslu a obchodu. A tomu rozumím, dejme tomu, ale vlastně my jsme se k tomu dostali a za pár týdnů už to má jít do vlády, tak jsme se trošku zděsili, proč tak rychle, když jsme si Dokument přečetli, naše legislativní komise nad tím se dělá hodně hodin, tak jsme zjistili, že tam hodně věcí chybí, některé se musí opravit a podobně, pokud už to má být dokument jako strategický, No a tak jsme nejdříve trošku naivně řekli, ano, tak ať to se nepředkládá vládě, ať se to dopracuje. Na druhé straně jsme si uvědomili, že když už tady někdo má odvahu, jako od pan ministr Kuba, do toho jít, takže by jsme měli být pozitivní a měli bychom tomu naopak pomoct, tak jsme tam právě dodali velkou sadu. A asi pět stránek různých uh, připomínek, z čehož uh, ty hlavní se dostali do, do, do těch 11 do bodů, co se má po schválení vládu ještě dopracovat, dodělat, aby to ten dokument finální obsahoval. Um, takže jinak, my jsme dali asi zhruba v té poslední fázi 30 připomínek, z čehož jsem teď počítal, že 26 jich bylo přijato. Myslím, jedna připomínka může být i celý blok hmm. různých bodů. Takže po této straně jsem rád a jsem velmi rád, že MPO na to přistoupilo a že tedy jaksi se zavázeli i společně už teď. V rámci ISP jednání, právě s odbornou veřejností, do toho jít a ten materiál potom dopilovávat, aby byl k užitku. Takže dejme tomu, že, že ten dokument se schválí, budou tam zanešeny vaše připomínky, bude to tedy dobrý ano. dokument. Ano. Co zaručí to, že to nedopadne jak s digitálním českým verze 1, že toho bude naplněna ani ne polovina? No tak v prvé řadě to musí zajistit daný rezort. Daný minister. A máte pocit, že to teď zajistí, protože to samozřejmě se mělo dít i v případě první verze. Myslíte, vidíte tam nějaké pohyby? Dobře, no pokud pan ministr Kuba nebude odvolán, bude mít stále tolik energie, co má, tak si myslím, že s panem premiérem to Dobře, má mohou na to dva dotáhnout. roky, než se nejspíše vymění vláda, co se stane potom? Tak to za to je, je, je skutečně této době... možné zajistit to, aby tento dokument byl ano, je, skutečně strategický. vláda, nevláda, tady musíme tudy To bude asi další krok, že se budeme muset, budeme muset hodně pracovat, aby ten materiál se stal nejen nadrezortní, to znamená i platný pro další ministerstva, protože ty úkoly pro další ministerstva tam jsou, ale musí se stát i nadstranický, to znamená neměl by být ovlivňován potom tou či druhou politickou stranou, která se dostane k moci pokud se dostane, nebo co bude za dva roky říkat, je opravdu hrdinství hmm. a myslím si, že jsme rádi, když můžeme předvídat několik měsíců dopředu, ale v každém případě jste mi dal dobrou, dobrou myšlenku, že to bude asi další etapa, kdy my s tímto materiálem budeme muset pracovat jako uh, apolitickým nebo nadpolitickým, prostě tak, aby s tím souhlasili v podstatě všechny uh, politické parta, které vlastně potom Dobrý. mohou vytvářet vlády. Uh, uvidíme, co se tady stane uh, nyní k dalším dalšímu které se toho samozřejmě týká. Evropská unie opět chce pro celou Evropu mega rychlý internet, který má být součástí toho, že si uživatelé mohou, mohou přistupovat k e-governmentu, tedy k různým vládním, vládním nebo státním službám online a tak dále. Má to zajišťovat třeba podporu ekonomiky tím, že si budu moct pustit film za jeden dolar přímo přes internet a tak dále. Evropská unie na to chce vyčlenit 9,2 miliardy eur ve formě půjček a podílových investic pro soukromý sektor. Je podle vás to cesta správná? Zvýší to penetraci internetu, třeba Nelly Kroes, eurokomisařka, argumentuje, že, že chce mít do roku 2020 100 megabitový internet pro polovinu Evropy a minimálně 30 megabitů pro úplně všechny Evropany. Je toto správná cesta? No tak já si myslím, že je to teď v tuto chvíli spíš administrativní cesta a cesta přání. jako mm -hmm. Možná si řekli, tak uděláme tu laťku, nastavíme mnohem výš, než to mají ostatní a zkusíme ji přeskočit, jestli se nám to podaří, tak to přinese ty multiplikační efekty, jak oni rádi, rádi říkají. Ale v tomto, v tomto momentě já bych asi řekl, že bychom se měli držet více u zem, při zemi a pokusit se pokud tedy takové peníze tady budou a budou k dispozici, najít velmi rozumné projekty, které, které budovat tak, aby třeba nějaké, nějaké sítě, když už tedy budovat, tak aby, aby, byly otevřené vlastně všem operátorům, aby byly k dispozici tam, kde právě určitá konkurence nefunguje, nebo v těch právě v těch oblastech, kde, kde, kde nejsou vybudovány sítě, třeba i sítě rychlejší, ale vždycky je potřeba ne Neustále sledovat poptávku. Ta no, poptávka... Neskončí to ale třeba tak, že Evropská unie nabídne soukromým firmám, které budují internet, bezúročnou půjčku. A ten, ten operátor prostě půjde, ty peníze veme a vybuduje rychlejší internet tam, kde už dostatečně rychlý je, protože se mu pokrytí nějakých malých výsek a tak dále prostě nevyplatí. Tak pravděpodobně tam se asi do takových těch lukrativních oblastí nedostane s touto dotací nebo s touto půjčkou, protože tam to bude asi pod regulací a na, proto se také připravuje vlastně nějaká mapa, která by měla jasně definovat, kde konkurence funguje, kde je vlastně poměrně vysoká uh, hustota při možnosti připojení, a tam, kde není, tak prostě hol tam se pravděpodobně podle tohoto modelu by tam by měli dostat půjčky potom na budování těchto sítí, ale na druhé straně, uh, když si vezmu úrokovou míru uh, půjček uh, třeba z banky, anebo tedy jako to je otázka, několika ti procent, tak proč do toho nejdou už teď? Co, co jim pomůže si půjčit peníze, i když třeba bez úroku na oblasti, které jsou vlastně biznisově úplně nezajímavé? Tam já trošičku vidím nějaký ano, jako právě, problém. Dáváte a 9 jestli, jestliže bych viděl, že taková oblast je biznisově zajímavá, tak raději půjdu už teď a půjčím si ty peníze od banky, i když je pravda, že banky možná na projekty zrovna telekomunikační třeba takhle ne, neradi hmm. půjčují. Naví výstavbu sítí, prostě výstavba sítí je velmi náročná, je drahá a já bych se zaměřil spíš na tuhle oblast, jak snížit cenu, cenu právě té výstavby. A tam si naopak si myslím, že by mohli, mohl stát a veřejná zpráva získávat zdroje na to, aby vytvářela, když už dělá nějaké investiční akce v rámci města, obcí, propojení vesnic. Já jsem kdysi dával úplně jednoduchý příklad, jestliže se dělá cyklostez mezi dvěmi obcemi, několik, tři kilometry, tak už právě tam bych použil tyhle peníze na to, abych tam dal nějaký malý kolektor, abych prostě to dal potom k dispozici a za rozumné peníze pronajal právě operátorům, kteří budou mít zákazníky nebo zájem tam něco dělat. Tím by se významně, významně dalo ušetřit potom. A dlouhodobě by na to i vydělávala ta opty, obce, nebo které by do toho šly, protože by to samozřejmě za nějakou korunu rozumnou pronajímali. Takže tohle, by se dalo vlastně uregulovat, aby při nějaké investiční akci, silnice, plyn, voda, elekt, tady ty služby, řekl bych, prospěšné, jako prospěšné o, o, o lidem, tak, že by se měli fakticky zajít, mělo by se automaticky myslet, ano, je to linijová stavba, přiložme tam, zaplatíme to z těchto peněz a pak ať to operátoři využívají. Měl by se do toho vůbec státní orgán, jako je Evropská unie, míchat do tohoto? Nemělo by to být záležitostí soukromého sektoru. Ku příkladu v Americe tento program podobný proběhl, příliš úspěšný nebyl. Na druhou stranu v Kansas City, teďka Google buduje gigabitový internet, najednou se zmobilizovali všichni operátoři kolem. S dotacemi dostal? Ne, nevíme. ne. Mhm. Ne, je to so jen peníze. Hmm. Najednou se zmobilizovali všichni operátoři v Kansasu a budují tu samou rychlou síť. Najednou se to tam hmm. předhání a buduje. Takže no, to, je, to je velmi dobrý příklad, protože nemusíme chodit do Spojených států, ale e, můžeme jít tady na Slovensko, kdy jeden z operátorů prostě se rozhodl, že bude, e, Orange to byl tedy mimo jiné, že bude budovat optické sítě masivním způsobem, protože to chtěli vyzkoušet jako pilotní projekt. Okamžitě nastoupil i slovenský T-com, tedy jako kdysi slovenský Telekom, a začal budovat optické sítě taky a vytvořilo to určitou opravdu jako platformu, která už je připravená, i když teď nadávají s že ty výnosy nejsou takové, jaké očekávali, no ale tak to je otázka taky síly oplatební, síly obyvatelstva a podobně, co si vůbec může nakoupit a hlavně, jestli, má, jestli tam mohou ty lidé využívat zrovna třeba aplikaci, které jsou velmi užitečné pro jejich život. Tím teď přecházím na oblast státu a i governmentu, který vlastně by měl začít dodávat pro občany takové služby, debiro, debirokratizovat v podstatě svoji činnost, tak aby lidé nemuseli někde lítat, jezdit autobusem do úřadu, zhánět nějaké potvrzení, aby si ho mohli dostat přímo z internetu s nějakým Hmm. ověřením a podobně, a ti lidé se to velmi naučí rychle používat a v ten moment e, a mohou se třeba věnovat práci někde v dílně a podobně. To je, to je zbožné přání, uvidíme, jestli se někdy, někdy splní. E, teď už tím jsem chtěl však říct, však... že ta, že ten stát je velmi velkým motivátorem rozvoje těchto sítí. Proto, kdyby stát v rámci e-governmentu nastolil spoustu těchto aplikací, abyste nemusel chodit pro výpis rejstříku trestu a podobně no, někam no, no, na poštu no, no. teď, a díky bohu za checkpointy, tak a mohl byste si to vytisknout doma a prostě, nebo by si to nějaký jiný úřad mohl stáhnout z nějakého registru, tak si myslím, že i operátoři začnou budovat ty sítě a budou mnohem masivně investovat. Dobře, já děkuji za návštěvu a přeji hodně štěstí, ať se vám v tomto úsilí daří. Děkuji. A vám divákům děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího vydání Connected na viděnou.